Zdravím vás, divočáci, máme tady další díl našeho pořadu. Jsme na kolejích na Strahově, je krásný letní den a dalším našim divočákům jdeme udělat jejich růžový sen. To byl rým! Obalíme našim divočákům celý pokoj do této růžový bublinkový folie. Bude to prostě dokonalý. Ale my jsme se rozhodli, že vám trošku potuníme pokoj do růžova. Koukej, růžová relaxační folie, ale přijdeme, že ho bychom mohli zabalit celýho, ať máš růžovýho spolubydlícího. Takže co tady máme? Máme tady konvici na vodu růžovou, koloběžku krásně zabalenou, ledničku, tiskárnu. Tady máme prvního spolubydlícího. Co to čteš? Ale čtu zrovna Divočáky na kolejích. Druhý vydání. To napsal Divočák na kolejích, moc dobrý autor. Jak se cítíš? Vypadám se jako holiček. A druhý spolubydlící je vytuněný ještě víc. Má čepičku nádhernou, divočáckou a z této židle už se nikdy nedostane, mohli bychom si ho tady poslat po schodech, co na to říkat? No jasný, úplně se na to těším. Tak po schodech ne, třeba po chodbě. Tak jedem.